V tomto videu se budu věnovat muži, který je označován jako první vrah Sovětského svazu, i když jde o poměrně nepřesné pojmenování. Rozhodně nešlo o prvního člověka, který žil v nově vzniklém bolševickém státě, ale šlo o velice známý případ, který se rozšířil po celém Sovětském svazu. Naše hlavní postava se jmenuje Vasilij Komarov a dle vlastních slov zavraždil 33 lidí. Letos v červnu to bude přesně 100 let, co tento muž zesnul. Video má dokumentární a informativní charakter a nemá podporovat nelegální a násilné činy spáchané uvedenými osobami. Naopak má na tyto činy veřejně poukázat a odsoudit je. Video nemusí být vhodné pro děti a mladistvé a pro osoby se slabší povahou. Komarov se narodil jako Vasilij Terentjevič Petrov někdy mezi lety 1877 a 78 ve Vitebské gubernii, která byla součástí Ruského impéria. Narodil se do rodiny chudého železničního dělníka jako jedno z 12 dětí. Jeho rodiče byli alkoholici, což se odrazilo na jeho výchově. Sám začal pít již v 15 letech. Vasilij nikdy nechodil do školy, jelikož začal ve svých 12 letech pracovat u místního velkostatkáře. Na statku pracoval společně se svým bratrem, který po nějaké době zavraždil svého zaměstnavatele. Nemohl prý vydržet těžkou práci za téměř nulovou výplatu. Za tento čin byl odsouzen a poslán do trestanecké kolonie. Více o carských trestaneckých koloniích se dozvíte v mém dřívějším videu o ruském kriminálním tetování. Odkaz naleznete v popisku videa. Nicméně po této události začal pracovat se svým otcem na železnici. Většina jeho výplaty padla na alkohol a tak se v této době věnoval drobným krádežím. V roce 1897 Vasilij nastoupil do ruské armády jako voják základní služby. Na vojně strávil 4 roky a v roce 1901 byl propuštěn. Po propuštění se rozhodl založit rodinu a oženil se. Jeho žena byla taktéž alkoholička a v rodině docházelo k četným konfliktům. V době rusko-japonské války spolu začali cestovat po celém Rusku, zejména na Dálný východ. Tam se živili záhadným způsobem a údajně si vydělali hodně peněz, které však utratili ještě během cest. Vasilij si po určité době našel stálou práci ve vojenském skladu, kde se opět dopouštěl drobných krádeží. Vasilij byl při krádežích přistižen a byl odsouzen k 1 roku vězení. Během výkonu trestu zesnula jeho žena na choleru. Po roce byl Vasilij propuštěn na svobodu a rozhodl se, že začne úplně na novo. Vydal se na druhou stranu Ruské říše a dorazil do Lotyšska, které bylo tehdy součástí Ruska. Usadil se v Rize, kde se seznámil s polskou vdovou Sofií, která měla 2 děti. Vzali se a začali spolu žít. Vasilij často pod vlivem alkoholu svoji novou rodinu bil. Sofie s ním žila i nadále, jelikož na něm byla ekonomicky závislá. Takto společně žili až do roku 1914, kdy začala první světová válka. Německá armáda začala postupovat směrem na baltské státy a o rok později se rodina raději přestěhovala do oblasti Povolží nedaleko Moskvy. Relativně klidné období trvalo pouhé 2 roky, jelikož v roce 1917 vypukla bolševická revoluce, která naprosto převrátila tehdejší ruskou společnost. Hned po revoluci se Vasilij přihlásil k nově vzniklé Rudé armádě. Dosud negramotný Vasilij se v armádě naučil číst a psát. Účastnil se tam však i prav zajatých carských důstojníků a represivních útoků proti rolníkům. Zde nejspíše přichází jeho první uvědomění, že vlastně zabíjí rád. V Rudé armádě se mu dařilo a zanedlouho byl za své úspěchy jmenován do funkce velitele čety. V následných bojích s bílou carskou armádou byl zajat vojáky dobrovolnické armády generála Děnikina. Vasilij měl být připraven, ale podařilo se mu ze zajetí uniknout. Nyní se nacházel na nepřátelském území a tak si začal říkat Komarov. Na přelomu let 1919 a 1920 se vrátil zpět za svojí rodinou do Povolží a rozhodl, že se přestěhují přímo do Moskvy, které bylo nově hlavním městem Sovětského svazu.
Nevrátil se však s prázdnou, měl nastřádáno velké množství peněz. Původ těchto peněz nám není dnes znám, ale mluví se o 2 verzích, jak k ním přišel. Ta první, méně pravděpodobná, říká, že se stal agentem carských vojsk a dostal za to odměnu. Ta druhá, pravděpodobnější, říká, že cestou zpět vykrádal domy a ukradené zboží prodával na trzích. Každopádně nyní za tyto peníze koupil dům v centru Moskvy, ulice Šabolovka, číslo popisné 26. Začal pracovat jako vozataj koňského spřežení pro ústřední komisi pro evakuaci obyvatelstva. V dnešní době by šlo o běžného taxikáře. V březnu 1921, tedy o rok později, zahájila sovětská vláda v čele s Leninem takzvanou novou ekonomickou politiku. Ta umožňovala omezené soukromé podnikání a Komarov si založil vlastní živnost. Jako státní zaměstnanec si totiž nevydělal moc peněz. Koupil si vlastní koně a i nadále rozvážel lidi po městě. Do toho vozil i jiné různé náklady a příležitostně kradl. V této době začal Komarov jezdit na koňský trh v Serpuchově, kde často prodával kradené zboží. Jednoho dne to ale bylo jiné. Komarov si potřeboval rychle a snadno vydělat peníze. Na trhu narazil na chudého vesnického rolníka, který dojel do Moskvy na trh nakoupit koně. Komarov se ho hned ujal a nabídl mu svého koně. Nabídl mu ho za podezřele nízkou cenu a vytvořil dojem, že kůň je kradený. Tudíž mu nabídl, že bude lepší, když obchod uzavřou na tichém místě. Odešli tedy do jeho domu, kde s ním chtěl probrat detaily obchodu a koně umýt. Když dorazili, tak Komarov poslal svoji rodinu pryč. Následně začal se spokojeným rolníkem pít alkohol a po chvilce si došel pro kladivo, kterým rolníka udeřil zezadu do temene hlavy. Omráčeného rolníka následně uštil a okradl ho o veškerý majetek, včetně oblečení. Rolníka poté zabalil do šedého pytle a odvezl do opuštěného domu v moskevské čtvrti za Moskvorečí. Po pár měsících začala policie dostávat hlášení o pohřešovaných lidech. Příběh byl vždy stejný. Někdo odešel na koňský trh v Serpuchově a nevrátil se. O něco později lidé začali v opuštěných budovách za Moskvorečí nacházet lidská těla, která byla vždy zabalena v šedých pytlích. Že šlo o sérii vražd spáchaných jednou osobou, bylo nepochybné. Těla byla vždy zabalená do stejných pytlů a modus operandi byl stejný. Rána do hlavy a uškrtení. Nyní si povíme pár informací k tehdejší policii. Bezprostředně po bolševické revoluci neexistovala žádná organizovaná policie, jelikož ta carská byla rozpuštěna. V roce 1918 sice policie vznikla, ale její formování probíhalo ještě v průběhu 20. let. Kriminální služba navíc nebyla rozdělena na operativce a vyšetřovatele a její činnost byla dosti chaotická. Špatná organizace policie přispěla k tomu, že se vyšetřování táhlo celé 2 roky. Nicméně se policistům podařilo najít několik stop. Policisté vytvořili mapu nalezených těl a bylo jim jasné, že vrah musí být mobilní, buď automobilem nebo povozem. V pytlích navíc objevili zrnka ovsa a začali tak pracovat s verzí, že vrah je vozataj, který vozí zemědělské produkty. Vyšetřování této verze komplikoval fakt, že se v Moskvě pohybovalo přes 2000 vozatajů s živností a bezpočet vozatajů, kteří jezdili na černo. Během roku 1921 Komarov takto zavraždil 17 lidí. V roce 1922 pokračoval ve svém řádění a stále ukrýval své oběti v opuštěných budovách za Moskvorečí. Jednoho dne se mu podařilo svoji oběť udeřit takovou silou, že začala silně krvácet. Omotal jí tedy kolem hlavy plenu svého nově narozeného syna. Takto ovázané tělo zabalil do pytle a odvezl na své oblíbené místo. Policisté tělo našli a došli k závěru, že neznámému pachateli se muselo přednedávnem narodit dítě. Komarov vždy posílal svoji rodinu pryč, aby jeho počínání neviděla. Jednoho dne se však Sofie vrátila domů dříve a viděla svého muže, jak na zemi škrtí svého zákazníka.
Místo toho, aby utekla a vše nahlásila policii, tak svého muže podpořila a začala mu s vraždami pomáhat. Její prací bylo vytvářet příjemné prostředí pro nové zákazníky a odvádět jejich pozornost. Poté se věnovala úklidu místa činu, zatímco její manžel odvážel těla do opuštěných domů. V této době začal zmíněné šedé pytle taktéž vhazovat do řeky Moskvy. Lidé si začali šeptat o záhadném vrahovi, kterému začali přezdívat Vlk z Moskvy nebo Mašina, a metropoli socialistického státu dělníků a rolníků zachvátil strach. Počátkem roku 1923 policie zvýšila hlídkovou činnost ve městě a začala vyslýchat obchodníky na koňském trhu a zaměstnance přilehlých podniků. Mnoho z vyslýchaných policisty upozorňovalo na Vasilie Komarova, který se podle nich choval velice nezvykle. Na rozdíl od jiných taxikářů se nikdy nesnažil lákat nové cestující, ale místo toho na trhu jen tak postával a vyhlížel si osamocené lidi. Navíc jim přišlo divné, že měl vždycky dostatek peněz a často tam prodával zvláštní věci. Policisté se na Komarova zaměřili a zjistili, že žije v domě Šabolovka 26. Večer 17. března vtrhli do jeho domu, kde ho zastihli společně s jeho rodinou. Komarov se rychle zorientoval a vyskočil z okna a začal před policisty utíkat. Policisté ho ihned nedostihli, ale spustili pátrací akci, během kterého našli na vesnici nedaleko Moskvy. Během toho zadrželi i jeho manželku, která se na trestných činech podílela. Vše proběhlo v řádu několika hodin. Po jejich zadržení bylo na jejich pozemku nalezeno další tělo. Po jeho zatčení se začaly po městě šířit fantastní fámy, které ho popisovaly jako krvežíznivé zvíře. Podle těchto fám byly nalezeny v domě vraha povlaky na polštáře plné peněz a cenností a prý nechával své oběti sežrat prasaty. Během vazebního uvěznění policisté objevili celkem 29 těl, které vykazovaly vždy stejné znaky. Ze všech objevených 29 těl bylo identifikováno pouhých 7. K tomuto stavu přispívalo tehdejší chaotické vedení veřejné správy a neexistence centrálního registru obyvatel. Manželský pár byl obviněn z 29 vražd, přičemž sám Komarov tvrdil, že má na svědomí přesně 33 lidí. Taktéž tvrdil, že kdyby ho nechytili, tak by ve svém jednání pokračoval i nadále. V červnu 1923 začal soud, který trval 3 dny. Kvůli obrovskému zájmu veřejnosti se konal v prostorách Polytechnického muzea. U soudu se Komarov choval velice chladně a své zločiny popisoval vyrovnaným a monotónním hlasem. Taktéž byl zcela lhostejný ke svému vlastnímu osudu a vypadalo to, že je mu vše jedno. Forenzní psychiatři uznali Komarova jako příčetného i přes jeho těžký alkoholismus. Soud uznal manželský pár vinným a byli odsouzeni k trestu smrti. Rozsudek byl vykonán 18. června 1923. Jejich osiřelé děti byly přijaty do státního sirotčince a jejich další osud nám není znám. O tomto starém případu se toho dnes ví tolik, protože o něm napsal esej jeden soudní korespondent. Šlo o slavného spisovatele Michaila Bulgakova, který poté napsal dílo s názvem Případ Komarov. Mám pro vás i úryvek z jeho díla, kde celý případ shrnuje. Ujišťuji čtenáře, že nechci psát kriminální fejeton, ale nedá se nic jiného dělat. Touhu porozumět tomuto Komarovovi jsem měl neúprosně celý den v hlavě. Zabíjel opatrně a nezvykle hospodárně, vždy stejnou technikou, jedním úderem kladiva na temeno hlavy, bez hluku a spěchu, během tichého rozhovoru. Takto se bije dobytek. Žádné výčitky, ale ani nenávist. Příjem z toho měl, ale ne nijak velký. Ten obchodník měl v kapse peníze přibližně na 1 koně. Ve svých polštářích neměl žádné bohatství, jelikož za tyto peníze pil, jedl a živil svoji rodinu. Měl u sebe doma taková jatka. Kromě toho to byl obyčejný špatný člověk, kterých jsou miliony.
Jak se vám tento příběh líbil? Myslíte si, že Komarov vraždil pouze z nouze, nebo ho to spíše bavilo? Napište mi prosím svůj názor do komentářů. Právě jste viděli cenzurovanou verzi pro YouTube. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury, mít možnost hovořit s tvůrcem a mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Taktéž se můžete stát členem kanálu a získat tak různé divácké výhody. Pokud byste chtěli podpořit moji práci, tak můžete kliknout na tlačítko díky a ukázat mi zvýrazněným komentářem svoji podporu. Každé jedné podpory si moc vážím. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kteří mi svojí podporou velice pomáhají.